Nazdar bando, tady Steak a vítám vás u novýho videa. Já jsem nedávno koukal, že Fizi začal dělat na shorts neplechu. No prej mě hodnotil v nějakým tier listu, tak se na to chci podívat. To je stejně funny, protože takový ten pocit, když YouTube ohlásí, že budou spoplatněný shorts a konečně za ně budou peníze, tak najednou je Fizi začne točit. Takže který YouTuber patří do popelnice, to mě zajímá. Pojďme hodně rychle zhodnotit YouTubery, začínáme Housem, no to je jasný Ačko. Já to budu hodnotit asi s ním, jo. Houseova tvorba se mi líbí, takže s Ačkem naprosto souhlasím. Bouchal! Jeho videa mě hnusně baví, takže jasný Esko! Neznám. Kuře, dej si ještě něco, co jsem ti uvařila já. A můžu ochutnat to tvoje jídlo? Mám málo sama pro sebe, promiň. Jako zajímavý edit, ty vole. Sice to asi nejsou úplně videa pro mě, když vidím, že to jsou většinou hry. Ale jo, má s tím dost práce, takže OK, Esko. Moon, to je jediný slovenský YouTuber v tomhletom hodnocení. A jelikož netočí moc pravidelně, tak si zaslouží péčko. Tvá Moona vyhrál spíš jako asi do Ačka, no. Díky, jeho videa jsou tak dobrý, že mi dokonce vypalujou zrak, takže si zaslouží být v Esku. Ta si Míky srát nebude, když mu bude říkat, že je YouTuber, co? Já úplně nemusím reakční YouTuber, jo? Což je vtipný, když to říkám v reakčním videu. Ale asi bych ho taky spíš dal do Ačka. Ale jeho editory ty bych dal do Eska. Tady, Céčko! Jo, asi jo. Já jsem hodnej. Anička Šulcová, jediná holka v tomhletom hodnocení, takže zaslouží si mít Ačku. Anička Šulcová točí videa, jedno video měsíčně, no tak... 22 u konce, přesouváme se dolů k na večeři. A to bych asi nedal úplně jako Ačko, ale OK. Bčko nebo Cčko, záleží jak ohodnotí mě. Je tady Menza, jelikož tě už docela dlouho nepozval na svoji narozeninovou oslavu, tak se zaslouží sem... A máš to! Počkej, já jsem taky nebyl na žádný jeho narozeninový oslavě. Proč dal Menta do FK, ty vole? Myslíte, že to udělal jenom z toho důvodu, aby to bylo sledovaný video, nebo to má nějaký hlubší podtext? Takhle, Menta bych nedal do FK, já bych ho dal na stejnou úroveň jako Hause. Měj si nepamatuju, co to bylo asi Ačko. Ale Fko, OK! Tak to se zdraví na mě. Do popelnice! Syria Kari, Ačko! Asi jo. Tohle je jasný Cčko! Vole, počkej. Jak jasný Cčko? Kamu mě nikdo nebude dávat tyva na úroveň starým? Tak aspoň Bčko, ty vole. Fizi vole, dej mě do toho Bčka. Díky. Co jsem mu udělal? Kromě 10 reakcí, vole, kde ho hejtím, OK, chápu. Destro, Ačko? Destro je můj kamarád, dáme ho do Eska. Proč? Protože má videa se Stejkem, vole. Stej 12 je jasný Bčko. Ne, B+. OK, to jsme měli tohle jedno shortce a myslím, že teď se můžeme přesunout na to hlavní video. Mám tady od ní nový video, stali jsme se superhrdiny na 24 hodiny, absolutně netuším, co od toho mám čekat. Každopádně je tam asi 500 komentářů, ve kterých se píše, abych na tohleto video udělal reakci. Což se teda píše asi pod každým jeho videem. No, jsem na to zvědavý. Každopádně, dámy a pánové, ještě než se na to videjko podíváme, tak bych vám chtěl připomenout, že mám tuhletu úplně novou příchuť Steak by Steak od Royal Jerky. Je to vepřový sušený maso, já si to dám tady k tomu videjku. Kámo, a je to mega dobrý. Není to teda příchuť steaka jako mě, ale steaka jako masa. Jinak by to bylo asi víc sejrový. Každopádně, fakt je to mega dobrota, tak se určitě podívejte do popisku videa. Máte tam totiž odkaz na Royal Jerky a nezapomeňte využít můj slevový kód Steak10. Nebo na Slovensku Steak10SK. Fakt doporučuji, pokud to chcete například do školy jako sváčů, nebo jen tak do práce. Tady ten snack je z 56% tvořený bílkovinou, takže se hodí třeba i pro lidi, co cvičej. Nebo si chtějí dát třeba něco zdravějšího místo bramburků. Tohle je ideální volba. No, jdeme na to video. V tomhle videu uvidíš tu nejvíc epickou hru naskovávanou, tak rozhodně sleduj až do konce. Počkej, to se opravdu mám dívat na video, kde banda dospělých chlapů, kteří jsou převlečený do kostýmu, hrajou naskovávanou. Dokonalý. Já jsem jmenuji Fizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, dneska si opět s klukama zahraju hru naschovávanou s tím, že... Ale je vidět, že Fizi kouká na moje reakce, protože už mrká občas. Konstruktivní kritika, kam. Že úplně každý z nás má vlastní super schopnosti. Takže dneska rozhodně sledujte až do konce, pokud chcete vidět, koho já jako Superman naleznu. Jako nechci nic říkat, ale třeba by mě zajímalo reálný video nebo spíš film, kdyby superhrdinové opravdu hráli na skovku. Každopádně, když jsi Superman a všechny hledáš, je to docela o ničem, protože máš rentgenový vidění. Jen na to! Wow! Lidičky, věřte, že dneska zvítězím já, protože jsem ten nejrychlejší. Ne, Mirou, já, protože jsem Batman. Co? To nevím, kluci, já jsem tady ten pravý superhrdina, který vyleze všude. Kluci, já si myslím, že já mám nejlepší superschopnosti a vy jste absolutně bez šance. No a ty Fizi, startuj! Lidi, sledujte, už se nacházím nahoře a odsaď je úplně krásný
výlet. To je green screen. Vidím tady úplně všechno. Jo, takhle, já myslím, že stojí na střeše, ono se jako by letí. Jo, dobrý, v pohodě. Dneska se těším, až budu. I když fyzi, vole, větší effort mohl si najmout jeřáb a opravdu by tě vynes do vejšky. Hledat, no uvidíme, myslím si, že kluci ale stejně někam zalezou, takže pojďme počítat a tentokrát budu počítat přesně 2 minuty, tak pojďme na to. 120! Sledujte, jak jsem rychle a oni jsou takhle pomalí. Tak jo, já běžím. To je rychlost lidičky, to je labu. Jo, tohle je hezký, to je dobrý. Jo, to je jízda, jedeme. A ještě zrychlíme. Lidi, jsem na týhle pergo. Pokud i ty ostatní budou takhle jako udělaný, že ty jejich super schopnosti budou využívat k tomu, aby se skovali, tak to bude funny. Nevím teda, co bude dělat Batman, jestli tam začne mlátit random lidi, ale uvidíme. Tady je to fakt hustý, ale ještě hustější je ten výhled. No a teď kam se schovám? Co? Tady je rozestavený barák. Mohli bychom tam, mám docela málo času. Oni mají furt kolem toho baráku to Lego? What the fuck? Já jsem tam schoval, myslel jako, že to bude zamčený, naštěstí to bylo otevřený. No a musíme to tady prozkoumat, kam se schovám. Ale lidi, za tuhle vatu bych se mohl schovat tam. Kámo, jestli to je skelná vata, tak ne. To asi už se dneska nepoužívá, co? Ale bude tě to svědět jak prase, jestli k tomu půjdeš. Mě nemusel najít. Tak jo, pojďme tam. Tak jo lidi, dobil jsem ke svý dodávce, kterou jsem si dávno už připravil, tak se pojďme podívat. Tak. Tady je moje. Jo, dobrý. Každopádně ohledně té skovky, pokud si tam přijedeš ve své vlastní dodávce a skováš se do ní, tak nejseš úplně nejostřejší tužka v penále. Zas na druhou stranu, pokud se zamkneš té dodávce, tak on tě vlastně nenajde. To znamená, že tě ani nemůže zapikat, ne? Jelikož mám z kluku nejlepší superschopnost, tak se můžu schovat vlastně úplně kdekoliv. Třeba tady, jak stojím. Stačí si jen nasadit tuhle masku a zmenšit se. Je to jednoduchý, koukejte. Lidi, podívejte se, jsem tady, jestli mě vidíte, tak klikněte na tlačítko lajku. Tak jo lidičky, doběh jsem až do tohle apartmánu a musím tady najít nějakou speciální schovku, kde mě Fizzy nenajde. Gumi, já jsem tě chtěl poprosit, jestli bys mi pak ten kostým nepůjčil domů na večer. Aspoň už Martě nebudu muset vysvětlovat, proč vydržím 2 minuty. Já jsem na dnešek spal jenom 5 hodin, já se omlouvám. Ježíši, no dobrý. Tak jo, jdu něco omrknout. Napadlo mě, že bych se schoval do téhle postele, takže doufám, že neotevří. Jdu to hned otestovat. Super, super. A, dobrý. Zavřel jsem to, trošku jsem se bál, že to nepůjde zavřít. What the fuck, ty vole? Ale dobrý, no a myslím si, že tady ta schovka je geniální a Fizzy mě tady nenajde a já to dneska určitě konečně vyhraju. Já si úplně představuji, jak bych se já skoval do té postele, že bych si tam lehnul na záda, vole. A ta postel by byla napůl nedozavřená, protože by se to nezavřelo přes mé břicho. Vole, kámo. Přijdeš a jenom tam vidíš tu postel takhle jenom. Kde pak je asi steak? 3, 2, 1, dobrý. Wow! Lidi, tohle je fakt hustý, takže já si myslím, že rovnou můžu vyletět! Lidi, upřímně je docela náročný tady takhle vyset, ale bohužel budu to muset vydržet, abych vyhrál, mám tu nejlepší schovku ze všech. Jako cením ten nápad, že jste udělali takhle obzvláštněně tu schovku. Co se co bude příště, ty vole? No možná i nejlepší schovku na světě, tady by mě nikdo nedokázal najít. Dokonce tady můžu i křičet, protože jak jsem malinký, tak mě snad neuslyší. Halo! Jo, to mi zrovna jde okolo, to asi zrovna křičet moc nebudu. Pšš! Lidi, ten je fakt obrovský. Ale vypadá to, že mě nevidí, takže super! Lidi, jak můžete vidět, tak jsem momentálně přistál na střeše, no, celá upřímně to lítání je trošičku náročnější, tak jsem rád, že si tady maloučko. A ty malí děti 3 lety, Fizzy fakt umí lítat a vítě se zmenšuje. Tyhle, to jsem to dojet brzo, hoši. Steak by steak, limitovaná edice, miluju pod Prahu reklamy. Ko odpočinu, každopádně, když se podíváte, tak tady vůbec nikoho nevidím, ale naštěstí. To dává smysl, ono bys byl hodně špatný veskovávaný, kdybys tam stal uprostřed. Ty mám hezký výhled, no. Ale nevím, kam bych se mohl podívat jako první. Napadlo mě podívat se do budovy, která je teď momentálně pode mnou. Tam by se někdo mohl schovat a pak bych mohl vyzkoušet třeba svůj Lego dům. Lidi, vypadá to, že už tady Fizzy musíme být potichu. Lidi, koukejte, tohle je fakt divný, protože když se podíváte, tak tady jsou otevřený dveře. To je ta velká chyba, musíš po sobě zametat stopy, domčo. No, celá upřímně si myslím, že se bez tak někde uvnitř někdo nachází, no, ale zatím nevíme kdo, tak se pojďme podívat. Bylo by divný, aby tady byli jen tak otevřený. Halo? Je tady někde někdo? Je to tady totiž maloučko podezřelý. Tak se rychle ozvěte. No, lidi, napadá mě, že by se někdo mohl skrývat tady za touhletou skelnou vatou. A
Pičo, mám tě! Ty vole, tak kámo, jako nevybral si super složitou skovku, ty vole. A ještě jednu věc, nikdy by mě nenapadlo, že budu tvořit video, kde 20-letýmu týpkovi, který je ve spidermanském obleku, budu radit, kam se má skovat před Supermanem. Jojo, kdo by to byl řekl, když jsem v roce 2012 začínal? Já si tě mohl takhle rychle najít! Pane, jsi dement, vole. Bohužel, bylo tady otevřeno. A já jsem zapomněl zavřít, ježišmarja. Ach jo, koliká to jsem? Úplně první. No. Ale bohužel a... Ty bys měl platit, vole, za to, když tě někdo najde. No, což znamená, že okamžitě jdu hledat dál. Teď jsem fakt naštvanej. Lidi, koukejte se, jaký já vidím výhled. No, je to tady fakt zajímavý, ale říkám si, že jsem se nepodíval do týhle dodávky. No, tam by někdo mohl být. Už vidím Supermana Physio, takže se jdeme co nejdřív schovat. To ještě nejsi schovanej, nebo... Já myslím, že se počítá z kofka v dodávce a doufám, že si zamknu teda. Lidi, maloučko, přemýšlím, kdo z kluků má vlastně tu nejlepší superschopnost. No, schválně to napište do komentářů. Podle mě je to Víťa, protože ten může být úplně takhle miniaturní. No, uvidíme. Takže já se jdu podívat do dodávky. Tak, no, co? Lidi, koukejte, tady jsou nějaký obrazovky, co? Tady někdo hodně sledoval, to vypadá, že by mohl být Batman, no? Co? What the fuck? Ježíš, to je super. Ty, jak když hraješ na skovávanou s tím dítětem. Když tě nevidím, tak ty mě taky nemůžeš vidět. Tak to je skvělý, ty vole. Mám tě, dobře, Batmane! Jsi druhej, koho jsem objevil! Tak to ne, tak to je hrozný. Já jsem se tak snažil, tu svoji záchranu jsem tak vybavil. Oh. A i tak neúspěch, tak to ne. Bohužel! Protože jsi vybavil na sledovačku, ne na to, aby se z ní skoval. Měl jsi tam někde do té dodávky do spodka udělat poklop a když by si slyšel, že se snaží někdo dostat dovnitř, tak jsi měl prolíst a skovat se jinde. Ha, tak snad tam jde fíšně, ale tahle dodávka je fakt hustá. Děkuju. Oh, lidi, to je váj, vybil se mi oblek, takže už se vůbec nemůžu zmenšit. Masku zahazuju a jdu se schovat jinam. Rychle, než mě... Pod výřivku, kámo. Je fyzi najde. Tak, vlezeme tady za výřivku. Moc se sem nevejdu, ale furt lepší než nic. Já si myslím, že ti budou čouhat nohy. Lidi, začínám být trošičku bezradnej. Upřímně, nevím, kde se kdo z kluků nachází a doufám, že najdu co nejrychleji. Už to docela trvá. Každopádně, napadlo mě, že bych mohl skouknout třeba i tuhle budovu. Třeba se tam někdo nachází, tak se tam pojďme rovnou podívat. Teď by mě zajímalo, jestli on neví, kam se reálně skovávají. Protože takhle, je to točený celý jako scénka s nějakým scénářem. Nebo je to prostě takhle upravená skovávana? Protože ano, je to pičovina, jo, ale když si vezmete, že to fakt točí reálně pro děti 6-7 let, tak si myslím, že ty z tohohle videa musí být hotový. Tohle opravdu není jako nic pro naši věkovou kategorii, ale pro ty děti je to super. Fyzi asi soupl do místnosti. Tak bys možná neměl mluvit, vole. Musím být potichu a vydržet. Lidi, snažím se prohledat úplně všechno. Teď momentálně vycházím z koupelny a prohlídnu to ještě tady. No, upřímně jsem zvědavej, kde se kdo z kluků nachází. Říkám si, že Píťa se bez tak zmenšil, je takhle. A ten humy neskovává se do téhle místnosti po každý. Mně přijde, že už tady byl několikrát. Miniaturní a těžko ho někde objevím, takže pořádně to tady prokouknu. Vypadá to, že tady chodí po místnosti a kouká všude možně. Snad to nenapadne, kouknu do téhle postele. Jediná věc, která se dá otevřít a vejde se do ní, člověk tam se určitě nepodívá. Napadá mě, že by se někdo mohl schovat pod tuhle postel, no, ale nevím, jestli by se tam úplně vešel, tak ji pojďme zvednout. A co? Kámo, vole! Ty vole, to je jak nějaký špatný film pro dospělý. Vem si, že prostě přijdeš a otevřeš postel a tohle co se tam skovává. Mě by to teda spíš vyděsilo. Ještě takhle s telefonem, jakože tě točí, víš co? Ne, ty jsi se tím vysprchovat a pak se tady měl převlíkat. Ach jo, jsem aspoň poslední. No bohužel nejsi, jsi předposlední. To si děláš stranu a jsem myslel, že mám tak geniální schovku. Ach jo, chtěl jsem konečně jaký vyhrát, dneska jsem si fakt věřil. No bohužel. Ach jo, no a kdo zbývá? Zbývá Vítě jako Ant-Man, kámo, za výřivkou. Zbývá pouze Vítě, takže já ho jdu najít! Dobře, jo. Lidi, zase mi to, nebo slyším Physio? No tak doufám, že jsem vy... Tak neřvi, vole, kurva, teď je to skovka. Proč křičí? Rádu se ukázat. Tak jo, je to já...
Jo, takhle, aha, dobrý, já myslím, že ještě furt musí najít. Jasný, věn jsem je viděl! Jo, jsem nejlepší! Co vyhrál? Oh, no moc gratulujeme, každopádně pokud se vám tohle video líbilo a gratulaci vyhrál. Jo, tohle to byla pohoda. Každopádně i tak vám děkuju, že jste mi tohle videjko furt posílali, abych na něj udělal reakci. Nemusíte mi posílat každý, který fyzi vydá, jo. Ale fakt, když to bude nějaký majstrštyk. Každopádně, podívejte se na tohle sušený maso na Royal Jerky. Chceš ho? Budou nadšený z Jerky, že tohle to dělám. No nicméně, zároveň se určitě taky podívejte na naše podcasty, protože tam dneska v 5 večer vyjde podcast s Marlim. Ano, přesně tak, Marli KKT tam bude jako host. Rozpovídá se tam o hodně zajímavých tématech, takže se na to určitě můžete mrknout. Až to vyjde, tak vám tady hodím odkaz. Rovnou nám na Hypecastu můžete zanechat i odběr. Jdeme tam na 100 000 odběratelů, fakt už se to blíží. Budeme moc rádi, když toho budete součástí. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka. Jo, co chci říct, zítra budou Pokémoni. Ahoj.